Moc si vážím toho, že se České republice a naší vlastně delegaci dostalo cti na Arlingtonském hřbitově, že jsme měli možnost poklonit se u hrobu neznámého vojína. Vlála tam česká vlajka, hrála tam česká hymna, viděli jsme tam československý zlatý kříž, což je jedna z těch významných medailí vedle medailí cti nebo purpurového srdce ve stejné vitríně. Takže tohle to jsou takové ty pocity hrdosti, které tady člověk zažívá a říká si, že opravdu jsme tady zanechali stopu i v Americe. Byl tam osobní dárek Arlingtonskému hřbitovu od Václava Havla. Je to pro mě obrovská čest, že i Američané vlastně nám tímto vyjadřují nějakou úctu. U pana ministra obrany Austina jsme slyšeli i poděkování naší vládě za to, jakým způsobem senzitivním pomáháme Ukrajině. Říkala jsem, že nás k tomu vede ta historická zkušenost, kterou mají ty země toho východního bloku, který vlastně za doby studené války spadal v rámci toho bipolárního světa na ten východ a prostě oni to tak vnímají a myslím si, že to, že tady ve stejnou dobu byl i ministr obrany Polska, předtím pan ministr Austin měl setkání i s ministrem obrany Slovenska, že to pro ty země strašně moc znamená. Znamená to to, že Amerika je zpátky v Evropě díky tomu, co se děje na východě od nás, na Ukrajině, tak vlastně tahle ta smutná událost zase dala prostě příležitost spojit tyhle ty země, jako je Česko, Slovensko, jako je Polsko dohromady. A tohle taky bych řekla, že hodně souvisí i s tou pozicí Spojených států amerických.